Dámy a pánové, přeju krásný dobrý ráno. Aktuálně máme 7.47. Jak můžete vidět, byl jsem na ranní procházce, můj tep je nebezpečný. S tím, že teďka jsem přišel domů, včera jsem zase spal u přítelkyně. A dneska, no, teďka půjdu hodit vanu, jelikož jsem úplně zničený včera. Jo, pokud jste viděli včerejší vlog, tak víte, že to byl velice vyčerpávající den. S tím, že hodím vanu a hnedka nabíhám do toho ČEZu, jakmile přijdu zpátky, tak bych tady chtěl konečně udělat něco s tím svým nábytkem, protože včera jsem se na to vyprdnul. A pak jedeme domů! Konečně zase za Aminkou, takže těším se na ní jak blázen. Takže já jdu hodit rychlej vanes a hned se ozvu. Tak, dámy a pánové, ČEZ mám teda za sebou a teď se jdu vrhnout na ten nábytek, už jsem utřel komodu a teď jdu přijít nohy toho stolku, samotný stolek a jdu to složit. No, hlavně se to teďka nenabrnout do krvu, to bylo dobrý kompito. No jo, kámo, to bude jako nový. S tím, že teda zároveň nevím, jestli to všechno stíhám, protože cca za hodinu jedu domů. A musím se dostat samozřejmě ještě na vlakák. Takže to tak maximálně vidím na tu komodu a na ten stolek. Ale jako ve svým podstatě ono to je stejně jedno, protože hnedka zítra se zase vracím zpátky, že jo? Takže jo, to se to potom budu moc vrhnout. I když přemýšlím, že zítra se jenom s tátou hodíme ten nábytek, techniku a takhle, a že s ním pojedu domů, a že třeba až do konce týdne budu doma, protože si fakt jako chci užít Aminku, dokud je takhle malinká, přece jenom ty psíska strašně rychle vyrostou z toho štěněte. Zároveň v sobotu jedu na Comic Con, jedu na veřejný lounge Collectibles od Blackboxu a mega se na to těším, protože po tomhle jsem projektu a mega se na to těším, protože tenhle ten projekt je v přípravách už si troufám říct 2 roky. Vlastně já jsem byl u samotného zrození té myšlenky, něco takového udělat. A konečně po takové dlouhé době už to bude ven veřejnosti, vám. Budete moct kupovat youtuberské, streamerské, instagramerské, influencerské figurky, prostě bude to hustý. S tím, že o tom si popovídáme víc zase v jiném vlogu, jakmile budou ty figurky oficiálně venku. No, bohužel jsem přecenil své schopnosti, za 50 minut mi jede vlak, ale já se chci ještě najíst, takže už budu muset teďka vypadnout, což znamená, že složení stolku a gauče nechám na kdo ví kdy. Zítra to asi určitě nebudu dělat, protože sem budeme vízt další věci, takže uvidíme. V podstatě zítra je středa, takže já reálně v bytě nebudu až do pondělí. Vlastně do neděle. V neděli se budu vracet. No tak já se loučím s bytečkem a teď jedeme domů za Amy. Už je chce být. A taky potřebuju pár broj a vůbec nevím, kdy tam skáknu. No je. Ahoj. Nelez na stůl. Čau. No, on se zkouší. Čeká. Hm.
pojď, lehnem si a jedem. Je. Pust, pust, přestaňte. Já, ona má reálně celou, já, ona má svou ruku, pomoc, pomoc, pust to, pust to, nemůžeš, nedělej, přestaň, hej, pust to, pust, fuj, nemůžeš, wah, pomoc. Ucho. Ucho. Au. Au, vlasy, ne. To jsme si něco řekli o vlasech. To jsme si něco řekli. Přestaň. Nekousej to furt. Pojď. Hop. Hop. Nech to. Hop. Hop. Šikovna. Přestaň. Jo, nesmíš, jo. Lechna. Hej, stůj, zastav se na chvilku. To nemůžeš. Přestaň kousat. Přestaň kousat. Přestaň kousat. Přestaň kousat. Nechci sluchátka. Půjď to. Jo, je. Hop. Co kdybych ti utekl? Což mu znamená, co? Ocasek. No to je zajímavý ocasek, víc. Kuk. Neznám zvuky. Nelásám nahoru. Co pak je? Kam jdeš?
dnes jsou ty akrobaté. No, ty jsi odkud, já to vím. No, musíš si pro něj dát sem, pojď. Tak jo, dámy a pánové, ozývám se vám po x hodinách, Eminka už spí, taky x hodin, reálně za 4 minuty je 1 ráno, já jsem teďka dostříhal to video o bytu na hlavní kanál, jsem s tím videem hrozně spokojený. A teďka jdu se stříhat zbytek dayvlogu, aby už konečně mohli začít vycházet s tím, že pokud vy tohle sledujete, tak už vycházejí normálně, ale pro mě pořád ještě to video o tom bytě není venku a zároveň ani ty dayvlogy nejsou venku, takže jdu si je hezky se stříhat do zásoby, pak můžou vycházet a ten skluz doženeme hezky na každodenní vlogy. S tím, že zítra nakonec nestěhujeme, změna plánu, zítra najdu do bytu se dostanu až příští úterý, což znamená, že celý týden budu doma tady. A to z jednoho prostě důvodu, jelikož s tím stěhování tady z domu a mi jako pomůže táta. S tím, že jsme teda měli jet jeho autem, ale tam se nám to úplně jaksi nevejde, takže pojedeme dodávkou, kterou máme
A to úterý příští. Takže celý tenhle týden, co budu doma, tak využiju toho, abych si hrál s Amy, abych si fakt užil, dokud je ještě malinký štěňátko. Zase budu natáčet videa, předtočím si spoustu videí, aby už fakt mohly vycházet denně. V sobotu jedu do Prahy na Comic Con, na což se taky hrozně moc těším. A to je tak nějak plán na následující týden. Hrát si s Amy, točit videa a pak teda v sobotu Comic Con, z čehož samozřejmě se můžete těšit na vlog a doufám, že bude velice peprný. Já nerad točím na veřejných prostranstvích, kor na akcích takhle, přijde mi to takový zvláštní. I když je to v podstatě moje profese, já bych měl spát kameru všude možně, ale prostě nemám to rád. Tak snad se na tom Comic Conu nějak pochlapím a dám vám patřičný report z té akce. Vlastně bude to oficiální launch, fyzický launch těch Collectibles, jo. Sice vycházejí 15. a na tom Comic Conu to bude 16. No ale prostě bude to poprvé, co budou fyzicky koupitelný vlastně ty figurky youtuberů, s tím, že mi přišel balíček. Támhle je blindbox balíček. Já bych vám ho ukázal, ale mám tam šílený bordel. Balíček od blindboxu, kde jsou všechny figurky Collectibles, takže pravděpodobně, když vykoukáte na tenhle dayvlog, tak už zároveň je na doupěti video online z unboxingu a mojí vlastně první reakce, kdy uvidím ty figurky IRL, s tím, že samozřejmě já už jsem ty figurky viděl, viděl jsem concept arty, viděl jsem 3D modely, viděl jsem už nafocený vlastně finální produkty, ale furt jsem je neviděl IRL, furt jsem je nedržel v ruce, takže to pro mě bude first feeling. Měl jsem strašný nutkání tu krabici rozbalit už teďka, abych zkontroloval, jestli tam jsou všechny, ale ne, počkám s tím hezky na zítra, až budu točit to video, ať mám fakt ten first feeling, kdy je uvidím v té krabičce, kdy je vyndám z té krabičky a celkově prostě No a jelikož za minutu je 1 ráno a přede mnou je pravděpodobně ještě tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 videí na sestříhání, tak pravděpodobně dám zápřah, budu to pušnout a chci to tak do 2 ráno stihnout, pak dávám budíka nějak na 8, jelikož v 8 jedou rodiče do práce a nechci, aby úplně Aiminka byla sama, jo, pre její smutnou, pre její kňuší, když je tady sama, no a když jsem doma já, tak proč bych jí to dělal, takže hezky zítra dávám vstávačky na 8, ať si můžu jít hrát s Amy, ať jí můžu jít dělat společnost a prostě tak. Takže se tady s váma rozloučím, já půjdu makat a samozřejmě doufám, že se vám tenhle vlog líbil, pokud ano, budu hrozně moc rád, když mi se napíšete něco krásného do komentářů, případně se necháte like, no a nebo pokud jste náhodou nový na tomhle kanále, tak můžete plesknout odběr pro každodenní nálož vlogů a doporučuji si zakliknout zvoneček, protože vycházejí random, vycházejí sice denně, ale random. No a mějte se krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj, jo, ale nezapomeňte, handys.cz/merch.